tomto typu na výlet bych vás všechny rád pozval kousek od Mikulova, kde se nachází velmi zajímavý kus šutru, kousek od silnice, vedoucí z Mikulova do Klentnice, v chráněné krajinné oblasti Pálava. Tímto šutrem je Kočičí skála, která je osamoceným vápencovým skalním útvarem, který vznikl částečnou těžbou vápence. Je významná výskytem typické pálavské stepní květeny a zvířeny a celou řadou vzácných, ohrožených a chráněných druhů. Kolem Kočičí skály prochází červeně značená turistická stezka a souběžně s ní cyklostezka a naučná stezka Mikulov. Od 1. ledna 1946 je Kočičí skála chráněna jako přírodní památka. Co se týká rozlohy, tak tu má 0,66 hektarů a nejvyšší nadmořská výška je až 350 metrů nad mořem. Kočičí skála je celoročně volně přístupná a co se týká parkování, tak to se dá při kraji silnice nebo volně v Mikulově. No a teď blíže k flóře. Jak jsem říkal, Kočičí skála je lokalitou s velmi vzácnou stepní teplomilnou květenou. Nachází se zde více než 270 druhů rostlin. Západní svah útesu pokrývá luční step s válečkou prapořitou, východní svah prorůstají teplomilné křoviny. No a ve Štěrbinách se uchytila například tařice skalní. Na severozápadním svahu skalky se nachází jediná expozice populace poměnky úskolisté na Pavlovských vrších. V lokalitě se nachází několik zvláště chráněných rostlin, jako jsou hlaváček jarní, hvězdnice zlatovlásek, koulenka vyšší, kozinec vyčencovitý, len tenkolistý, lomý kámen trojprstý a zvonek boloňský. Je tady jedna taková zajímavost, a to se týká pokladu na Kočičí skále. Podle pověsti je v Kočičí skále ukryt poklad nevyčíslitelné ceny. Velký sud plný zlata, stříbra a drahého kamení. Takže prozkoumávat skalku můžete kvůli pokladu jen jednou ročně. Avšak těch pokladů, které rostou na skalce, je opravdu velká spousta.